Ahoj, já vás vítám u dnešního videa, u dalšího vlogu. Bude to teda sestřih za poslední dva a půl měsíce možná, takže tam bude ještě nějaký sníh, nějaký výlet, nějaký nákupy, zase samozřejmě vaření, jak jste zvyklí. No a doufám, že vás aspoň trošku potěším a že se vám to bude líbit, tak zatím ahoj. Tak, Bobby, saně, sníh, ta správná zima. Ještě ty vlasy, jak musím teďka tu čepici v těch mrazech, to je děsný. Už to skončí, protože už mě fakt nebaví každý ráno chodit minus 12. I když, jak už jsem říkala v nějakém videu, kdy se narodila Sarinka, bylo minus 20, což teďka je pro mě úplně šílený, jo, šílená představa. Ale ráno s dvouma dětma prostě šílený, jo. Sarinka vždycky řve, že to prostě štípe. Mi to teda neřekne, jo, ale prostě vím, že mrčí, protože ten mráz je nepříjemný. No, já se dneska chystám do města, protože jsem dlouho nikde nevyjela. Dneska jsem zjistila, že spustila DMK e-shop, což je paráda, protože v těch mrazech bych toho asi bývala využila, protože já jsem doma pekla i rohlíky, nechtělo se nám vůbec nikam, nechtělo se nám vylízat. Mám úplně vysušený rty, prostě všecko, mi se teďka zhoršila i pokožka v těch mrazech. Furt si to mažu večery bambuckým máslem, abych té pokožce dodala nějakou výživu. Je to prostě šílené, už se fakt těším, dneska je 1. března, už vyhlížím to jaro. Tak, já tady mám tašku z DMK, a co jsem teda dneska nakoupila, tak vám to ještě v rychlosti ukážu. Dostala jsem za body tady, nebo za 50 bodů, to myslím bylo tady tu tašku. No tašku, je to spíš takový pytlík. Mě to připomíná tašku, jak má Nevinka ve školce, no ale je to určitě to samý, takže takovouhle, není to teda na rameno, ale je to takový, spíš mi to přijde jak na přezůvky. Mám tady samozřejmě plinky, to dneska byl hlavní cíl. Takže kupuju teďka tyto. Teďka jsem změnila Dada plinky zase za tyto, protože já to měním. Takže tyhle ty stály 359 a jich tam 84. Vzala jsem v DMku tady tu žitnou mouku, které budu dělat dalamánky a domácí pečivo. Dávala jsem vám něco i na Instagram. A mám tady ze zdravé výživy agar agar, což je taková, dál by se říct, přírodní želatina. Je to mořská řasa a tenhle ten pytlíček stál, myslím, 19 korun. No, to jsem docela těžko zháněla v Olomouci. A nakonec se zadařilo v Tesku ve zdravé výživě, protože když jsem navštívila jiný zdravý výživy, tak nikdo nevěděl, co je agar agar. Tak mám tady pšeničnou bílkovinu taky ze zdravé výživy, z toho se chystám dělat nebo zkusit seitan. Teďka taky dost populární jídlo, tohle to mě přišlo asi na 40 korun, těch 400 gramů. No, už se mi ten foťák tady takhle po budově drží, tak jdem dál. Mám tady nějaký příkrmy, které kupuju Sarince, kupuju většinou jenom krutí a hovězí maso, tady v těchto těch lahvičkách nebo skleničkách. Takže jedno hovězí maso, druhý hovězí maso a tady mám, myslím, krutu od Hamy. A to se jmenuje přesně zahradní zelenina s krůtou. Mám tady ovesnou smetanu, kterou teďka kupuju pravidelně a občas koupím tu sojovou, občas koupím tuto. Stojí asi 20 a je výborná. Fakt do omáček ji nejčastěji teda dávám. Mám tady klasiku, můj milovaný jarna nádobí, taky výborný. Mám tady bambucký máslo, to je úplně nejlepší věc na tělo. Na obličej, teďka v tom suchém období, v těch mrazech, perfektní, fakt vyživá, jak říkám, pro tělo, já ti mažu i holky a je to vynikající, nelinkuji na exém, klidně, teď jsem koupila tady to velký balení a za nějakých 259 korun, těch 200 ml. Dá se koupit i menší balení za 149 korun, ale tady těch 200 ml vyjde na 249, což je tam zase výhodnější cena, takže my máme teda spotřebu větší, takže rovnou velký balení. Nádherně to voní po čokoládě a někdy mám chuť to sníst. Tady mám ještě od Alverde tuhletu kuličku, hermánek aloe, tuším, že to je na senzitivní pokožku. A já tady tohoto používám na domácí použití. Mám pocit, že celkem aj funguje. Já už jsem si tady tohleto, tady tu variantu koupila asi po třetí. A když někam třeba jedeme, cestujeme, je náročný den nebo cvičím, mám prostě velký zápřah.
tak použiju soufory nebo biorytm, ale tohle, jak říkám, na doma je to super a dostačující. No a potom tady mám ještě tenhle ten puding od Amylonu. Já značku Amylon mám teďka hodně ráda. Ty pudinky mají vynikající. No, kupuju teďka tyhle ty vlhčený ubrousky, které jsou skvělý. Já ty vlhčený ubrousky, já používám teda medvídka. Vždycky mám za sobě něco takového, protože hodně cestujem. Za ten duopek jsem dala asi 72 korun a je to přímo určené pro novorozence. Další věc je špaldová kašička, kterou kupuju pořád dokola, je naše nejoblíbenější a je naprosto báječná. No a poslední věc, tady mám jak jinak mlíko, kupuju teďka tohleto. Kupovala jsem dřív i Babyvitu, ale teďka od toho roku používám zase z DMK tuhletu kojeneckou výživu, pokračovací mlíko, asi za 159 korun. 500 gramů, tak. Tak ahoj, dneska máme 13. března, 13.3., takže 13. Nás dneska bude provázet. Dneska je venku úplně nádherně, i když teďka se to zatáhlo, tak ráno jsme šli, bylo asi 7 stupňů do školky a bylo krásně slunečno teplo. Teďka se jdu chvilku zacvičit, dám si takových 20-25 minut, protože víc asi to nevidím, protože Sarenka se zase zbudí. Možná jsem vám asi ani neříkala do videa, že Sarenka vlastně už od 11 měsíců, nebo 11 a půl měsíce měla, když začala ťapat sama, bez drže, takže už poměrně, tady mám otevřený okno, jeho auto, tak nevím, jestli to bude slyšet, takže už poměrně slušně a dlouho ťapeme po svých. A teďka se naučila všude lozit, takže prostě na nábytek, pomalu i na stole, když tam má nějakou prostě ještě další, nějaký další výstupek. Takže je to teďka takový zajímavý zase, prostě pořád fakt se něco děje a hlavně už se teďka nezastavím, no. Ale je to fajn, je to super, když už netahám všude kočár a může třeba ťapat vedle. Já jsem si ještě objednávala nějaké věci z e-shopu lekarna.cz, kde mají poštovné za 29 korun, což mi přijde úplně super. Takže jsem si tam doobjednala nějaké věci, co jsem potřebovala, takže to vám teďka ukážu, že pán před chvilkou mi to dovezl. Tak, já odhodím tady tyhle ty bubliny a můžeme na to mrknout. Tak. Tady ten světlík lékařský budu zkoušet poprvé, bylo mi to doporučeno, protože Neninka vlastně jak je alergik atopik, kolikrát má nateklé oči, takže tímto chci zkusit umývat, udělám odvar a vyzkouším to. Pak jsem tady koupila tyhle ty rakitníkové bombony od Gršíka, když nás zabolí v krku, tak aby jsme měli něco. Hodně jsem chtěla jitrocelový bombony, ale ty tam neměli, takže jsem vzala tyhle ty rakitníkové a těch 100 gramů stálo, myslím, 44 korun. Tak, další věc je tady od Vincentky syrup s mateří douškou a s jitrocelem při kašli a zahlenění. Já tady s tím mám výborné zkušenosti. I manželovi to moc chutná, myslím si, že dost pomáhá, protože teďka měl takové podobné problémy, takže mi říká, ať to dokoupím, protože už nám to došlo, takže toto stojí, myslím, 69 korun a je toho 250, nenajdu to, jo, 200 ml, takže další věc. Pak tady mám pro Nelinku fenistil, který teda kapeme většinou na noc, nekapu to každý den, ale když prostě pozoruju problémy, že se třeba v noci škrábe a podobně. Takže tohleto já musím vždycky doma pro Nelinku. To je antihistaminikum. No, pak tady mám ještě laktobacilky, baby. Ty dávám jak Sárince, tak Nelince. Většinou Nelince to dávám každý den. To máme doporučené od alergologa na ten ekzém. A Sárince to dám do mlíka tak dvakrát týdně nebo přimíchám do nějakých jogurtu, takže teďka mám tady ten Biopron, ale ji nakupuju většinou od Swissu, takže střídám tyhle ty dvě značky. Pak tady mám ještě jedny laktobacilky nebo probiotikum Hilac Forte. Já jsem na toto zvědala, protože toho nám taky bylo doporučeno. Tohle to právě, že můžou i děti. Je tady napsané kojenci a děti a dospělí, takže je tam napsané dávkování. Četla jsem, že to má odpornou kyselou chuť, tak na to jsem hodně zvědavá. Ale je to taky účinné probiotikum, takže Hilac Forte. A toto stálo, myslím, kolem stovky, něco málo přes stovku. Mám tady od Sonentoru čaj klauni s červenými nosy. Ovocný čaj dětský ve variantě bio, takže ten tam, myslím, vyšel kolem 68, těch 20 sáčků mám pocit, že to je 20.
No a ve složení šípek, ibiše, pomerančová kůra, jablka kousky, jahody kousky a přírodní aroma jahodový. Ve variantě bio teda. Tak jsem si tady vzala přírodní rojbos od Sanentoru. Rojbos úplně miluju, takže jsem chtěla ochutnat tento. Myslím, že přišel na 68 korun. Takže zkoušíme dneska večer. No a potom tady mám ještě jeden dětský čaj a to je usmrkánek. To je, když vás potrápí taky nějaký kašel nebo rýma. A dívala jsem se, že to složení je taky celkem zajímavý. Hned vám ho přečtu. Máta kadeřavá, heřmánek, černý bezkvět, lípa květ, šalvěj, tymián a zase všechno v bio kvalitě. A pak tady mám lichořeřišnici od Topvetu. To jsem chtěla taky dlouho zkusit, protože lichořeřišnice se doporučuje jako přírodní antibiotikum. Má několik způsobů využití. A hlavně teda pomáhá na močové cesty, když máte nějaký opakovaný, já nevím, záněty nebo prostě tady s tím problémy, že musíte brát třeba brusinky a podobně, takže tohleto jsem chtěla vyzkoušet taky dlouho a vzala jsem si malou variantu, 50 ml. A myslím, že to vyšlo kolem stovky, myslím si, že míň, myslím si, že 80, ale úplně přesně nevím. Oni těch variant tam mají několik na tom e-shopu, takže lichořeřišnice. To se vždycky hodí. Pak jsem si tady pro sebe vzala Sofory krémový deodorant. Přírodní, bez hliníku. Tentokrát jsem nezvolila nevinnost, ale benátskou noc. A jsem moc zvědavá, jak to bude vonět. Už jsem to teda před chvilkou otevřela a myslím si, že to bude zase hodně příjemný. Toto mě přišlo na e-shopu na 149 korun, což si myslím, že je fajn cena. Mám pocit, že to byla možná asi nějaká akce, protože jinak to kupuju kolem 170 většinou. A teďka mi došel, takže potřebovala jsem stejně něco takového dokoupit. No, předposlední věc je tady, mám tady hlíváčka, což je takový bylinný syrup, nebo ne bylinný, ale syrup hlíváček s hlívou ústřičnou z příchutí hrušky a s rakitníkem na imunitu pro děti, doplněk stravy hodný pro děti od jednoho roku. A já jsem tohleto chtěla mít v zásobě něco podobného, protože my jsme měli dřív imunoglukán, takže mně to přijde teďka tohleto takový, jako líbilo se mi tam složení a nějaký recenze jsem k tomu četla. Nebylo to moc drahý, akorát neřeknu teďka přesně cenu, když tam vám to tady někde dám dolů pod video odkaz. A myslím si, že tohleto je fajn mít doma. Já musím zaťukat, že teďka jsme od listopadu nebyli nemocní, takže něco prostě takového jsem chtěla koupit. Poslední věc, tady mám himalajskou sůl, kterou jsem tam přihodila, protože tu taky používáme. Nevím, jestli se dostanu do zdravé výživy, tak jsem ji chtěla koupit tady. Takže půl kila, asi za 23 korun. A to by bylo všechno. Life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser. Venku, fakt je tam venku šílená kosa, 2 stupně, ale tím, že fouká, tak se zdá pocitivě, že je tak minus 6-7. Hrůza, fakt, jako děcka by tam třeba i byly, ale ne, jako po hodině jsme to zabalili a jdem si uvařit teďka čaj a budem relaxovat. Já jsem vám chtěla říct, že první výsledky mýho cvičení nebo změny mýho vůbec jako programu, jsem řekla blbost, kdy jsem změnila, jako vyloženě zásadně změnila jídelníček a upravila ho úplně totálně. A určitě to budete vidět i ve vlozích, co si třeba vařím, co jím. Upozorňuji, že někdy manželovi teda dělám úplně jiný jídlo, Neninka vlastně ve školce a potom ty večeře jsou takový, jako se dají úplně hodně zvládnout. První výsledky se teda už dostavily a jsem za to moc ráda, protože je to úžasná motivace.
Takže já nepolevím, nechci polevit, mě to baví, já se těším opravdu na každý den, kdy přemýšlím, co budu jíst, plánuju si, co budu kupovat, rozvrhnu si vždycky cvičení, jako všechno mi to hrozně baví. Jsem natěšená, někdo jste mi v tom vlogu minulým psali, že jsem z toho taková jako nešťastná, nebo že vypadám utrápeně, vůbec ne, je to jenom možná tím, že vím, že mě čeká dlouhá cesta, která si nebude úplně jednoduchá, ale chci to zvládnout a chci prostě se přesvědčit, že to jde po těch dvou dětech. To je pro mě největší výzva a je pro mě výzva makat na sobě, protože je neustále co zlepšovat a myslím si, že právě tím cvičením, já to beru tak, že je to chvilka, kterou věnuju sama sobě, svému tělu, svému zdraví. Takže možná proto vždycky takhle uvažuji, vždycky se nahodím úplně jinak a teď už se mi nechce polevit, jo, že bych to měla dělat jinak a zase začít jíst jinak. I když já jsem dřív nejedla jako úplně nezdravě, jako já nemám ráda třeba chipsy, nemám ráda párky, nemám ráda salámy, já nevím, co mám ráda, mám teda ráda těstoviny a možná jsem si, jak jsem říkala teda předtím, já jsem si té porce vždycky dávala zbytečně moc. A tomu pohybu jsem teda moc nedala, takže teďka chci cvičit, chci zdravě jíst, přemýšlet o tom, co jím, i přemýšlet, jak cvičím. Doufám, že třeba někoho z vás namotivuju se sebou něco dělat, protože já si chci vzít v létě na dovolenou, až pojedeme nějaké pěkné šatičky, nějaké hezké plavky a nechci prostě se zahalovat a nechci furt skrývat třeba teďka zadek a tak, jo, takže já si myslím, že to asi znáte. A dneska se ještě chystám objednat nějaké věci z Lidlu, potřebuji si objednat nějaké sportovní podprsenky, protože mám pořád tu jednu. A chci ještě něco, nějaký jiný vyzkoušet. A potom ještě asi nějaké oblečení, nějaké ty termolegíny nebo legíny na cvičení, něco fitness. A někdo mi sem jde, tak Sarinka je u dveří. Tak holky, já už jdu. No, obliká mi stejně baterka. Myslím si, že i zdravý jídlo může vypadat krásně a může dobře chutnat, když je to dobře ochucený bylinkama. Já jsem si ještě navrch nastrouhala parmezánu, to jsem tam teda dneska trošičku dala víc. Dneska teda malinko víc než obvykle, ale mám hroznou chuť na to. Toto je cuketa, mrkev, celer, petržel. No a tady vlastně někde pod tím je kuskus, no, takže tímto vám představuji dnešní oběd. A moc se na to těším, takže vypínám foťák a mám ještě chvilinku, než se zbudí Sarinka, abych se v klidu najedla, protože pak už se v klidu nenajím. To snědla, bylo to super. Fakt výborný, jako zmiluju zeleninu, úplně kopce zeleniny, můžu k ní každý den. No a často se mě ptáte, jestli tohleto mý manžel a někdo mi psal právě, že na Instagram, a nevím, jestli to byla Verča, že už by byla dávno rozvedena, kdyby takhle vařila manželovi, jak to mě pobavilo, ale vězte, že i můj manžel má rád zdravý jídla a já se vždycky něco připravím, to ochutná a řekne mi klidně mi to připraví druhý den, jo, mi to nevadí, ale dneska mu teda dělám čočku. Čočku vlastně na to volský oko, páreček opíc, jo, takže dělám prostě dva obědy a nevadí mi to. Pokud Sarinka spí nebo je hodná, tak mě to baví takhle v kuchyni prostě trávit čas. Pokud nespí, tak je to horší, to se vždycky snažím vymyslet nějaké rychlovky, protože máme teďka takový období, kdy je to maminka a pořád visí na mamince. Já si myslím, že to znají všechny maminky. Zažila jsem to i s Nelinkou něco podobného. Konzistenci. Jako fakt, mě to překvapilo až, takže budu trhat takový malý bochánky a ty si teďka vyválím normálně válcem a budu válet na takový slabý tortilky, na takový slabý těsto a pak to hodím na suchou pánev.
mám nadělaný placky, to těsto bylo úplně výborný, fakt se s ním dobře pracovalo. A holky, ticho, ještě chvilku. Je dobrý, když potom tu placku zabalíte do teplé utěrky, nebo ne teplé, ale do vlhké utěrky, aby se potom dali zamotat, jo, jinak by se vám mohly potrhat. No a je to velice rychle hotový, jo, já mám pocit, že tu jednu placku mám za 2 minuty. A potom, jak ji otočím z té druhé strany, tak tam už se to dělá jenom snad 10 sekund. Oni by potom strdli a nešlo by s nima pracovat, nešlo by je rolovat. Kdyby nešli zarolovat, tak je pro mě důležitý, že jsou domácí a jsou bez éček. A chuťově jsou naprosto skvělí.